Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude video na odličovač. Chtěla jsem vám říct, abyste se prostě nedivili, že jsem teď strašně často tady na mém místě, tady v kuchyni, ale já jsem tady z toho důvodu, že když by jsem prostě takhle něco vyráběla v pokojíku, tak by to nemuselo dopadnout dobře, takže to buď vyrábím venku, anebo tady, když je ošklivo a dneska není zrovna nejlíp, takže to budu vyrábět tady. Takže, co na to budeme potřebovat je olivový olej, nebo pokud vám vyhovuje víc, tak kokosový, misku, ve které je voda, nějaký míchátko, velkou a malou lžičku, potom tadyhle je faklár nebo jakýkoliv produkt, který je šetrný k očím a prostě k očnímu okolí a nedráždí ho, takže buď třeba tohle od La Roche-Posay, nebo můžete použít cokoliv jinýho. Můžete použít třeba krém pro děti, prostě malý. A potom nádobku, do který to budeme dávat. Já mám tuhle plastovou od nějakého krému. Takže začneme tím, že si vezmeme misku a dáme do ní 2 lžičky, velký 2 lžíce teda toho. Takže já si takhle s tím naplníme lžičku a dáme ji do toho. Je to průhledný, takže to moc neuvidíte. Tak, trošku to zamícháme. Prstem tam ještě sesuneme ten gel, který mi tam zbyl. Tak. Si umyju ruku. Tak. Teď vezmeme ten olivový olej. A dáme ho tam. Dvě malé lžičky. Já jsem tam dala asi málo té vody, takže já tam ještě podle nádobky. Tak tolik vody si tam přidám, aby jsem to měla prostě víc vodový, já jsem to chtěla mít víc vodový, no prostě víc takový jiný. Tak, teď to takhle promícháme to míchačkou. A jelikož tohle je, že se to napění po prostě dotyku vody, takže se mi to takhle krásně napění. Nádherně to voní pod tohle gelu, který fakt krásně voní. Olivový olej, pokud nemáte rádi, tak tam ani cítit není. Ale pokud třeba ho máte rádi, tak tam můžete ještě pro ovonění. Ten olej tam je hlavně kvůli tomu ovonění přidat ještě třeba 2 ty lžičky malý. Ono to nějak nejde o to. Mně tam jde o to, že ono to tím olivovým olejem krásně voní. Takže tam ještě přidáme ty 2 lžičky. Já si čuchnu. Jo, teď to voní líp. To teda umixujeme. A dál, co budeme potřebovat, ještě bude trichtýř, takže já se první takhle šáhnu. Kousek vedle do skřínky. Tak, teď tady mám trochu teda bordel. Takhle můžete vidět, že to je fakt hodně pěnový, ale když se podíváte z boku, já nevím, jak vám to ukázat, asi vím, takhle. Když se podíváte takhle, tak tam je vidět fakt ta vrstva.
Tak, to by bylo teda tohle. Teď mám mističku, kterou si otevřu. Víčko si položím. Dám si do toho ten trichtýř. A teď to tam naleju nějak inteligentně. Což mi asi zrovna nejlíp nepůjde. Se musím podívat, kolik ho tam je. Teď vytékají bublinky, které tam samozřejmě vejít nemají. Když to bude jenom přeplněný těma bublinkama, můžete vidět, jak trichtýři mi taky zůstaly. A na něm taky, a teď mi to z toho vyteklo krásně, ty bubliny tady okolo. Takže já to jenom takhle zkosím. Dám to do té misky tady. Takhle to zvednu. Vemu houbičku, kterou mimochodem utírám všechny věci takhle, když se mi něco skoní. Takhle to utřu. Je tam moje houbička, můžete tady vidět od tvářenky, tady od bronzu, fakt používám jenom já. No. Tak. Teď to takhle zavřu. Teď takhle, když se podíváte, tak je to krásně ombre. Tady to máte prostě od bublinky. Tady máte tu tmavě žlutou a dávám to takhle úplně do bíla. No takže, takhle vypadá finále. Můžete to použít jako dárek třeba pro mámku, nebo pro někoho prostě jako dárek. Určitě z toho bude mít radost. Je to za pár korun. Je to z věcí, které doma má každý. Fakt říkám, nemusí tam být tohle. Můžete tam fakt dát cokoliv jiného. Nemusíte tam dávat jenom tohle. Může to být krém pro dítě. Prostě jde o to jenom. Tam v tom jde o to, aby to bylo šetrný prostě k vaší kůži. Já když to teď takhle promíchám, bude takovýhle. No takže to by bylo asi všechno k dnešnímu videu. Pěkně pěnovou rukou, tuhle ne naštěstí. Já se s vámi loučím a u dalšího videa, který asi bude zase tady,